Co víte? Se na vás podívala, bylo mi to jasný. Jste koukali na hodně? Nevím, co tady vidíme všechno. Tam se tady jako, no, nápady to tady máme. Tady. Vám se tam kousnul internetový tetečka. Co je jedna? Tak prostě. Na veselé večer dneska celkem. No, Igor Knell, herec, který říká o sobě, vlastně vůbec nemám potřebu producírovat se bojevišti, hezky vypadat, krásně na hlas mluvit a někoho obluzovat, přesto hraju. To je hezký, a přitom jste do života vykročil tak jakoby po železnici, dá se říct, že jste začal studovat že střední železniční školu. Takže to bylo to nadějně, že? No, ale to ono to, já jsem chtěl nejdřív udělat jako stavařinu, v těch 15 nebo kolik nebylo, že by si měl tady co chci dělat. Já jsem samozřejmě neměl páru, ale tak jsem si řekl, že budu jako dělat jako stavařinu, třeba jsem takový výhled, že budu jako architekt, což bude jako nesmysl, že jo. Nebo teď toho lituju, jo, ale... Že nejste architekt? No, vlastně, no, tak nemůžu říct, že to úplně lituju, protože bych tím pádem jako poslal do háje všechno, co jsem to teďka udělal, že jo, ale... A zase, co jste mohl postavit, jestli? No právě, no. A nic z toho nestojí prostě. Právě to ví, no. Takže je to trošku škoda. No. Je to škoda. No a já jsem to dělal ty přijímačky na tu stavárnu, ale tam jsem ty jsem jako udělal, ale přišlo mi, že jsem nebyl přijat a přišly mi nabídky, takové alternativy, kde bych, co bych mohl studovat, kde bylo třeba zdravotní sestra jako v Prešově. Tak to dostal určitě. To by taky přišlo jako, ale takže, a pak tam nejblíž, co bylo jako tomu stavění, tak bylo oprava a rekonstrukce železničního svršku a spodku. A to chci vysvětlit. Já teda taky hraju mariáče, ale jako v té železnici to nechám. No, svršku a spodku. To je jednoduchý svršek, pokud se nepletu, protože tak je dost dávno, ale svršek by měly být koleje Pražce. A ty šrouby, které jsou koleje přišroubované těch Pražců. A spodek by měl být ten násep, ten hmoty, na který to položili. A to byste měl opravovat a rekonstruovat? Ano. A to se dělá 4 roky? Okay, vidím, že to je ale 2 roky tam byla jako stavební průmyslovka s tím, že se dělali jako takový ty výkresy, že jo, ty plány jako různých jako projektů, domečků. Samozřejmě to nakonec dopadlo tak, že se to ukreslovalo na internetu na těže. Takže já jsem neměl, možná jsem jeden originál, ale zbytek byl jako obšlednutý. Teď už to říct můžu. Víte co, to se dělali mezi těmi architekty, co jsem tak četl, takže jste jako hodně tak. Tak jako co chcete furt vymýšlet? No právě, no, takže jste určitě se dělali. Nějaký okno tam musí být, že jo? Střecha je dobrá. Ten vánoční nebo to tak už je takový vymýšlení, to, že ví jako co, tak no, asi jsem tak nečetl. Tak jsem jako 80 let starý katedrál. No, no a toho jste, na to jste teda zanevřel na železnice? No, nezanevřel, já mám železnice rád, jako, tak jako používám to jako dopravní prostředek, že jo? No takhle, jo. Já jako se na to koukat, jako, ale je pravda, že já jsem s tou maturitou teda musel dělat traťovýho dělníka, nevím proč, ale musel, jako, měl jsem maturitu, kterou sice s odřenýma ušima, dobře, ale měl jsem tu maturitu a mohl jsem mít nějaký, předpokládám, že mluví funkci nějakého mistra, že jo? Což by snad bylo ještě horší, protože máte pak na starosti jako 12 takových, jako, lidí z Ostravy, kteří přišli z nějakých jako ústavů nebo z dolů a nesete za ně zodpovědnost, jako, což na té dráze není zrovna jako moc jednoduchý. No, jezdí tam vlaky, to je spolužáka jako ještě do teďka pracuje a ten dělá toho mistra a když mu po 6 nepřišel jeden z těch jeho podřízených do práce, tak on řekl, já už ti budu muset to Ačko napsat. To nesměle se to tam psal a viděl jako periferním zrakem, jak ten chlapík jako bere židli se slovy a kdo bude živit moje děti? On se slavil na zem, dělal, že ho to bolí víc, než ho to ve skutečnosti bolelo a mluvili se na nějaký výpovědi nakonec. Pro toho mistra? Ne, pro toho kolegu, aby jako nemusel čelit nějaký obžalobě nebo něco takového. No, já jsem dělal toho traťového dělníka a to jsem po první šichtě si říkal, to přece můžu dělat celý život. Že to jestli někdo ví, co znamená podbíjení kolejí, ale je to takový jako téma, no, tak jako práce. Krumpáč a teďka musíte tam jako napěchovat prostě jako ten šutr pod tu kolejnici, aby to nedělalo Když to dělá stejně? No už míň, že jo? Už míň, že jo? No už jsou hlavně ty pestikové koleje, že jo? Je vidět, že na té železnici opravdu trávíte hodně času. No ale potom jste teda pozor, radši utekl herectví. Respektive pokud nebyste si dal přihlášku, pak jste ji stáhnul. No to bylo tak, že já jsem šel nejdřív na vojnu. Můžu říct, jak jsi na vojně jsem, no tak já jsem
podepsal, že jo? Prostě, ale... jako, doufal jsem Modrovo, ale prostě to nevyšlo, ale taky se pro to nic nedělal, že jo? Jo, takhle... Myslíte, takže jsem byl odvolený a tam jsem, jako tam to bylo tak, že jako, jako taková vojenská kapela, Thank you.
dát do oblasti a si to nechtěl někam do hlavy. Když jsem tam v Praze, tak jsem tu příležitosti odpětlo za pače si prostě a pořád. Jsi si to vzal to národně, když jsi tady byl a chtěli vás. Strašný. Hrozný, hrozný. A teprve potom jste říkal, že se budu vyhrát na Prahu 1 a šel jste na záber. Ještě jsem byl tady věcí. Ještě to prošel, no, ne, to je slabší divadlo jako. No a zase, kdy jste odešel? No, asi před rokem. Už vás to nepadlo? Ne, já jsem tam byl asi tak jako skoro téměř 12 let, no, tak když jste 12 let v jednom baráku, tak, tak proč člověk by měl dělat občas nějaký změny? Navíc máte asi spoustu práce s partičkou, ne? Taky tak, no. Já jsem se někde dočetl, že se v partičce cítíte jako čtvrtý kolo u vozu. Což mě přijde dobrý, protože byste řekl pátý, tak si pochopil. Ale jako čtvrtý to je celkem dobrý. To je dost důležitý kolo, že? Je, no, samozřejmě, jako bez těch, jako, já nevím, jezdí. Takhle partička není Velorex, prostě, jo. Snažíme se tím prostě, já nevím. To nemůže říct, já nevím, to, ale... Můžete to uvolit, jo. Jo, je luxusní vůz, jako. A to Jeep, jako. No ne, když máš 4 kola, tak to už je samozřejmě no. Kvalitka. Tak jede to, že jo? Jede to, furt jede, kolik tomu ještě dáváte? Kolik to tak ještě může nalítat? Nevím, jako. Představil třeba jako genu v 85. Co rozčiluje při seznamce. Co seš? Ty seš nikdo. Nikdo nechceš. Umíte kolegy také na provědecky? No. Neumíte. Takže byste měl hádat, kdo je to z nich? Jako kdybych já měl hádat, no, to, jako to už se nemůže stát, protože sedět na židli, na které předtím seděl, to je tam benzín už prostě nelze. Ale pořád vás to baví, že asi partička. Jo, jo. Jo, ještě tak to budete jako podělat. Ale abyste se něčím zabavili, tak jsem se došel, abyste začal fotit. No. Což dneska rád děláme všichni, že všichni máme ty mobily jako a fotíme si. No ale jste si na to pořídil speciální fotoaparát. No, tady tohle to jste říkali, to přinesl, jak jsem to přinesl, tak to vypadá. Říká se tomu jako kamera obskura, nebo to bude se říká... Ještě, to jsou ty dva svědky. Ano. Fail. No. Tady je solo sušice. No. Pouze horn, to poznáte, tady je nějaký samolepka 400, to je spontrolovat. To už asi starý, jako ne, to je jako citlivost toho filmu, ale... Tady je šipka, jako dole, vaše jsou asi předý. Ano, abych to nepřetáčel. Jasně, a teďka co s tím? No to se takhle vezme a teďka se to takhle jako odendá a když vás exponuju, v 15. Držíte tady sedět tak jako třeba 12 hodin? Kratší by nebyl? To nebude asi, jako, protože nejsou na svíce. Já to mám nechám. Ale tak kdybychom mohli tady celkem nasvícená plot dneska na výst, šajný. Co bych chodit krabičku od sebe? Počkej, já to už... Otři se pohodlně dá. A 16 hodin, prosím tě. Ne. Tady, kdyby, kdyby. Mrka můžeš. Ale už se nikam jenom nedívej. Já bych moc nemluv, to je to horečku. Nesmějte se, to není podraz, oni se mě nechtějí zbavit, oni mě do opravských chutějí. Tady tohle to vzniklo v podstatě tak, že divadlo na západní stranu 50 let výročí, tak protože to patřilo, nebo ještě to patří městu, to divadlo, tak přišlo na tím nařízení, že se má důstojně oslavit jako 50 let výročí. A jenom se tady dostat. Ale že na to jsou nějaký peníze, no, tak já jsem říkal, že udělal takový jako, jakože, protože jsem měl takový podnikatelský záměr a udělal jsem to, že jsem vzal všechny herce, že jsem si někde zjistil, že solo sušice, co vydávají ty zápalky, tak že slaví nějakých, já nevím kolik, desetiletí nebo setletí nebo nějakého výročí. A já jsem si tohleto sestrojil, tak jsem jim napsal takový, teda zavolal jsem nejdřív tomu řediteli, tomu solo sušice. A to jste mi ukazoval, že na začátku? Ne, já jsem s tím přímo mluvil, tak já jsem zafotil vašima setkama. Cože? Takže já zafotil vašima setkama a vy máte výročí záběr, má výročí a ty fotky budou možná se mi dát takový jako pamatečný kalendář. Tam budou ty moje fotky tomu, že možná teda tím pádem reklama na vaše výroky, jako na vaše sirky. A on říkal mi, tohle to děláme jako zdravotnictví a tak, a když tak napíšete mail, tak já jsem mu napsal asi 3 maily, kde jsem mu to popsal, jak ten princip toho, jak to funguje. Ty herce, které jsem, což bylo takhle jako, to mě nejvíc na tom bavilo, že já jsem vždycky všechny herce, hlavně ty, co jsou jako hodně známí, že jo,
jsem vždycky přemluvil, aby si sedli do šaty, tak jsem to tam jako odsunul a tak jsem ještě seděl jako 3-4 až třeba 10 minut a nesmíš se hýbat. Tak on takhle seděli včetně. To je taková meditační záležitost, já jsem dostal západ, jestli můžu, jsem vždycky musel přijít, protože jsem tam ty stopky a stopku jsem tam byl jako že jo, a pak jsem musel odejít. To mi to přišlo jako, jako zvláštní, že to si tam nepřijďte, nepojďte teda, jak máte nastavit. Je to blbost, ne? Prostě to je osvícení. Neblbost jako tohle, že to je osvícení přeci hned, to není takhle. To není, ne, tam strašně má impact, jako ta doba expozice jako záleží na tom, jak je tam velká ta díka. Ježiš, jste to zničila, ta fotku? Jo. No. Já jsem to nevšel. Ale hejpala jste se. Jenže víte co, to už předtím tam byli nahejpaný lidi. Ne, tě nebyli vůbec vidět, jako tak. Já nevím, já to střílím hluboko, jako já jsem si možná už přepálená a strašně rozmazaná. To bude konec konců dobře. Počkejte, jak nám to voláte? Nevím, jako, tak, že budu mít čas, tak s tím zajdu někam. A já jsem si totiž původně to dělal, já jsem to měl původně jenom úplně bez tady tohle cílění. Když jsem si to dělal, tak jsem si potom stříhal tady tohle, a když jsem potom jako krabičku, tak jsem si jako nevyvolaných, tak si říkám, tak to mi nikdo nevyvolá, to je to přece, že? Ale jestli chodíte do těch fotů, a bude pořád. No teď už jenom, že tam je film, který natočil normálně o to, ale to je barevné. To je barevné, já jsem moderní. Ale samozřejmě černobílé, no, ale pak jsem si docela koupit, to jsou ty strašné věci, protože to je analog už jako jenom velmi věci. Hele, tak jak vás to napadlo? Jste říkal, jako, že nebudete fotit jako jen tak jako... Jako dneska si stačí koupit fotáček? No mě to jako napadlo, já jsem samozřejmě začal, jako, že jsem, nebo ještě když jsem byl, ještě když jsem byl malinký, tak... Fotátory jsem měl nějaký fotoaparát. Fotil jste železnice, vlaky a tak? Ne, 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 ne. Co jsem to fotil, už ani nevím. A tohle to mě napadlo, že jsem to někdy viděl, že na internetu, že... Tak po 4 hodině děláš obavěno, bavno se vidí některé operace, ale když by bylo lepší, co bude asi pokračovat učiníka. No tak, tak to rozvěděl, poprvý to rozvěděl, jasný. Tak, budu na digitál. A vy vůbec tyhle ty pomoderní technologie na digitál? No, to mám samozřejmě, že se k tomu radši čekat taková, že něco jako novýho.
Ale že bys musel mít třeba půl hodiny, že byste si dali selfie. Já myslím, že na to budete mít čas. Igor Kmela! Já pozvu na podium dalšího člověka, který je... Já myslím, že ty další dva hosty ještě si stihnou k ním přisednout, jako do konce postavení. Pardon, cože? 43? Tyjo, to otočil takhle. Takhle otočil, jo? Ne. No, tak já to otočím k dalšímu hostovi, kterým je muzikant Jan Panocný.